Tak. Výhodou je, že hraje hodně lidí. Už to na mě možná nedojde. Hezky, tak teď já uvolnil 2. Já jsem si toho všiml, jak jsi to, tak ono se to nazvedlo. No ještě nečkej, ještě nekřič. Tak. Já takový blbej, tak já už pokazím a spadne to. Jako toto, jestli ti spadne, tak vždycky všechno. Tak s tím se mi fakt dobře teďka operuje. To je teda pěkný. Tak já se vám to takhle víto a to. No. Je to fakt a teď si ukáž. To stačí, když fouknu na hlavu. Tak nefoukni na hlavu. A nebo to můžeš zdát, že? Já to půjde tam. No jasně. Natočí. To je na to, že ten vršek je jako fakt. Co já ti poradím? Strašně jemně tady tohleto otáčí, tady v tom patře. A víš, tady v tom patře a tu to zasuneš a pak to ti vskočí ven.